Vám skladbu Ovce. Ta písnička vznikala tak nějak, když koukáme kolem sebe a pozorujeme ty lidi, jak se jako ovce chovají a se nám to nelíbí, tak nechceme být ovce a máme o tom, písničku. Prej stačí podojit, ale o tom to fakt není. Takže ovce. Co chci vám dělat?